Tady zase Šárka z domečku, já vás vítám. Tak, jak se vám líbil ten obrázek minule? Líbilo se vám to? A jak jsem vám slíbila, tak jsem zase udělala něco z listí. A protože mám teda pořád listopad, a co pak je tohleto? No, bírali jste to někdy, já doufám teda, že ne, protože je to jedovatý. Co to je? No houba, že jo, je to mochomůrka, červená. Jo, tak jo, tak tohoto si dneska teda vytvoříme. Je to takhle hezky barevný, nechám barevnost na vás, jestli budete chtít třeba jiný listy než já, anebo budete chtít třeba i jiný nosánky. Tak a co potřebujeme na tenhle výtvor? Potřebujeme zase list, jako jsme minule teda tiskli. Potřebujeme nůžky, lepidlo, potřebujeme paletku, misku s vodou, štětce, tušku, tempery a hlavně potřebujeme na ty mochomůrky červený papír, bílý papír a pak silnější bílý papír. Tak, a jak teda začneme? Kdo si pamatuje minule, jak jsme začali, jak jsme tiskli? Dáme si barvičky do paletky a hezky potom natíráme ten list a přiložíme. Já už jsem se to tady udělala, takže počkám teda na vás, až to budete mít hotový. Tak, a ještě si připravíme šablonku houbiček. Já jsem si je nakreslila sama, tak jestli budete chtít, tak si taky nakreslit sami, anebo si stáhnout zase z internetu jako minule. Tvar vlastně vidíte. Děláte, tady si nakreslíte nožičky a tady si nakreslíte hlavičku. Tak, já už mám teda hotový a vezmeme si ty mochomůrky. Vezmeme si lepidlo. Hezky opatrně to natřeme. A je jedno, kam budete chtít, jestli chcete doprostřed nebo dolů, to záleží na vás. Tak, teď klobouček. Já jsem si tady udělala takovouhle rodinku, to je vlastně táta, dítě a maminka. Tak a rodinku máme nalepenou a aby byla hezčí, tak ještě uděláme očička, nosánek, pusinku ji namalujeme a knoflíky. Začneme teda nosánkem. Teď očička. Jestli nemáte hýbací očička, tak to vůbec nevadí, můžete si tam klidně nastřihnout jenom kus papíru.
A očička máme taky. A co nám ještě chybí? No pusinka, aby mohli mluvit spolu. Tak a záleží zase na vás, jestli chcete pusinku kreslit tuškou, anebo třeba perem, jako mám tady já. Poslední knoflíky. To je taková ozdoba, zase záleží na vás, jestli chcete nebo ne. Tak to budeme se lepit lepidlem, kdyby vám to nedrželo, tak můžete použít jiné lepidlo, anebo třeba tavící pistole. Že se vám to povedlo a jestli ne, tak nezoufejte a můžete si to udělat znova. A nebo vám můžou rodiče pomoct. Tak, já doufám teda, že se vám to líbilo a příště zase uděláme něco ještě podzimního. Tak jo, děkuju. Ahoj!